No, mně třeba přijde, že přesně poslední roky, co jsou ty nejúspěšnější české filmy z pohledu třeba diváků, kolik přijde do kin, tak jsou ty vztahové komedie. Na jedno brdo, já když to teďka vidím na Netflixu, so tak. Všechny mě... růžový a mají podobný fond. Je to, je to jak přes <laughs> kopírák? Č... Opakují se tam i podobní herci. Název je vždycky, že muži něco, ženy něco. No, no, no. To je takový pochopitelný, protože ono, když natočit film, a to já teďka sám vím dobře, když produkuju Prince Mamánka jako svůj film, jako svůj debit, tak dát, fil, dát, dohromady peníze na film je prostě kus práce, fakt jo. A čím samozřejmě víc herců, víc dnů natáčecích, tím dražší film to je. A aby se ty peníze vrátily z toho kina, tak na to musí přijít poměrně hodně lidí do kina. Takže když začne něco fungovat jednu sezónu, tak ti producenti prostě si řeknou, tak tohle fungovalo loni, tak to bude fungovat i letos. A když to funguje i letos, a pak ještě na přes rok, a ještě na přes rok, no, tak to je trošku průser, protože se pak točí jenom to. <laughs> a ty lidi, Zase jsou tak hodní ty čeští diváci, že na to furt chodějí, což taky nechápu, ale je to tak. A pak se to dostane do takového zvláštního cyklu, který doufám zase, zase se někam přesune. Protože česká kinematografie bývala světová a je škoda, že to tak teď opravdu není. Mně to právě přijde. Proč si myslíte, že to teď tak není? Uh, už dlouhou dobu nebyl třeba úspěch moc v zahraničí českých filmů. Teďka byl naposledy teda Šarlatán v rámci jako Oscaru, který se neprobojoval dále. Co těm českým filmům nejvíce chybí? Já se domnívám, že tady toto, že ti producenti sází na jistotu a já to chápu. A tak to je asi ten hlavní důvod, řekl bych. No. Takže už ten prvotní scénář, námět? Jo, protože riskovat s, nějakou opravu, s nějakým dramatem vztahovým, složitým i trošku experimentálním e takový, třeba takový film jako točí Jan Čvankmajer nebo, nebo jiní takový režiseři tohoto typu, tak aby, aby tenhle film vzniknul, tak musí mít podporu státního fondu a, televize a dalších fondů, aby byl vlastně nezávislý finančně, co týká rizika toho, zda se to vrátí z kina nebo ne. A přesto vždycky tam je samozřejmě ambice, aby to peníze vydělalo, protože prostě film je drahá věc. A tak si myslím, že to je proto. No. Producenti nechtějí riskovat a tak se točí pořád něco podobného, co už bylo.